1. ledna ráno si nezapomeňte přeladit. Vaše oblíbené pořady i spousta překvapení v nové televizi Prima Family. 1. ledna ráno si nezapomeňte přeladit. Vaše oblíbené pořady i spousta překvapení v nové televizi Prima Family. Řekli mi, že prý do toho mám dát víc života. Tak jsem si vzal tohle. Euronix začíná hvězdný výprodej. I vy můžete být hvězda. Pokud domů přinesete zboží za pár kaček, zatleská vám celá rodina. Bylo to lepší. Hvězdný výprodej Euronix. Příležitost, která se neopakuje. LED TV Samsung 101 cm za pouhých 11 490 korun. A k tomu ještě splátky bez navýšení. Mami, podívej. Vždy, když moje maličká začne kašlat, dám jí lék ACC sirup pro děti. ACC účinkuje přímo na hustý hlen v průduškách a rozpouští ho. Usnadňuje tak vykašlávání a pomáhá mé maličké zbavit se kašle. Už je ti dobře, princezno? ACC sirup. Rychlá a účinná úleva od kašle. ACC léčí s maximální péčí.